Tak Tomáši, teďko vlastně na podzim nás čeká finish kvalifikace o mistrovství světa v Brazílii. Jak moc jako tým pořád věříte, že se do té Brazílie probojujeme? Tak samozřejmě věřím, kdyby se nevěřil, tak by to bylo špatný. Škoda, že jsme teď neporazili Itálii, protože jsme hráli dobře, bohužel jsme nedali gól, ale ta skupina je hodně zamotaná a my furt tu šanci máme i samozřejmě z druhého místa, takže budeme bojovat do posledního utkání. Ono právě to poslední utkání dost dobře může rozhodnout, protože kvalifikaci končíme právě v Bulharsku, což bude asi pravděpodobně právě rozhodující zápas. Věří, že tam dokážeme třeba vyhrát? Tak já bych neřekl, že to bude důležitý zápas, nebo ten nejdůležitější. Já si myslím, že třeba zápas Arménie, která ukázala, že porazila 4-0 Dánsko, že ví, že je výborným týmem venku a my ten zápas teď musíme zvládnout, pak jenom do Itálie, i na Malty to nebylo lehký. A pokud by se nám podařilo vyhrát tady ty tři zápasy, tak poslední zápas v Bulharsku bude asi ten nejdůležitější, ale my pro ně musíme vyhrát ty tři předtím a říkám, my ty krizové zápasy hrát umíme, takže pokud bychom zvládli tady ty tři a jeli do Bulharska s tím, že pokud vyhrajeme, tak jdeme do baráže, tak věřím, že to zvládneme. Ty ještě osobně, tak v Bešiktaši teďko právě přijdeš o evropský poháry, jak moc je to třeba pro tebe důležitý a co to pro tebe úplně extra jakoby znamená? Tak já myslím, že pro každého hráče je to důležitý hrát poháry, bohužel mi se to nesplnilo už druhý rok, minulý rok nás vyřadili za korupci, tenhle rok taky za korupci a bohužel je to nepříjemný, ale co se dá dělat, no, se budeme ještě věřit, ještě klub dal odvolání, budeme věřit, že se to ještě třeba zvrátí jako na druhou stranu, ale jsme profíci, musíme se s tím srovnat a nedá se nic dělat. Vlastně ten samý osud potkal i Michala Kadlece, bavil jsi se s ním třeba ještě před jeho přestupem do Turecka, radil jsi mu třeba, jestli tam jít nebo ne, bavili jste se o tom? Tak bavili jsme se trošku o tom a jak já jsem mu říkal jednoznačně, aby šel, protože je to opravdu velký klub, ale to jsme ještě nevěděli, že nebudu hrát poháry, ale i přesto, že nebudu hrát poháry, tak ten klub je obrovsko velký a mají obrovskou tradici a chodí tam na každý zápas 60 tisíc, takže já si myslím, že to nebude krok dozadu, jak všichni říkají. Možná to trošku bude ta komplikace, že nebudu hrát ty poháry, ale já si myslím, že jako klub hráči a zázemí, že určitě krok zpátky neudělal.